Dobrý den, dámy a pánové. Tématem dnešní přednášky je osobnost nejvýznamnějšího britského politika 20. století Winstona Churchilla. Winston Churchill se narodil v roku 1874. Z tohoto data cítíme, že vlastně jeho mládí je zpěto s, takovou s takovým vrcholným obdobím britského impéria, protože viktoriánská Anglie vlastně na konci 19. století zažívala jakýsi svůj vrchol a je třeba říci, že právě tím, že byl odkojen vlastně tímto vrcholným stádiem britských dějin, tak samozřejmě Winston Churchill tím byl výrazně ovlivněn. Je třeba říci, že samozřejmě obrovský vliv má vždycky rodinná tradice. Rodina Churchillů, to je starý šlechtický rod, pochopitelně ta rodinná tradice tam sehrávala obrovskou roli při formování mladého Winstona. A samozřejmě jeho otec Randolph Churchill byl významným britským politikem a to samozřejmě také do značné míry předurčilo jeho budoucnost. Jeho matka pocházela ze Spojených států amerických, z bohaté obchodnické rodiny a je třeba říci, že vlastně po celý život Winston Churchill zasvětil rozvíjení vztahu angloamerických vztahů, to znamená atlantického přátelství, protože si byl dobře vědom, že budoucnost Velké Británie je těsně spěta se Spojenými státy americkými protože Winston Churchill žil v době, která de facto byla předělem, protože britské imperium, imperium pochopitelně koncem 19. století a na začátku 20. století bylo bez pochyby mocností číslo jedna, celosvětovou mocností číslo jedna. Nicméně, nicméně v průběhu jeho politického života si stále více uvědomoval Winston Churchill, že sice se snažil zachovat britské imperium za každou cenu, Nicméně byl si velice dobře vědom, že ta síla Velké Británie k tomu nestačí a že je potřeba se spojit s novou velmocí, kterou byly Spojené státy americké. A de facto za jeho života došlo k předání pomyslného štafetového kolíku z Velké Británie na Spojené státy americké, které jsou další námořní velmocí, která je vlastně velmocí číslo jedna do současné, do současné doby. Tam je třeba říci, že zpočátku vše nenasvědčovalo tomu, že Winston Churchill se stane nejvýznamnějším britským státníkem 20. století a dá se říci jedním z nejvýznamnějších státníků celosvětových vůbec. Bylo to dáno tím, že ve škole měl obrovské problémy, dokonce měl špatné známky, nešla mu matematika, byly věci, které ho bavily, ty mu šly vynikajícím způsobem, a pak byly věci, které ho nebavily a ty mu nešly vůbec. Takže tam byl obrovský rozpor a pochopitelně jistou dobu to vypadalo tak, že dokonce opravdu bude naprosto bez na jiným případem. Nicméně, nicméně všechno nakonec bylo jinak, protože v pozdějším věku toho mládí, řekněme, se projevily takové jeho stěžení vlastnosti, které se pak samozřejmě projevovaly v dospělosti. A to byla houževnatost, vůle a posedlost, pokud se jaksi, přece vzal nějaký úkol, tak ho vždycky splnil. A pochopitelně jeho, jeho, obrovským, jeho obrovským přáním nebo jeho obrovskou ambicí bylo, aby získal klidné zázemí, protože pochopitelně on potřeboval mít klidné zázemí k tomu, aby se mohl věnovat té své celoživotní vášní, kterou byla politika. To ovšem představovalo jakýsi vzdálený horizont a ten začátek spojoval, nebo svoji kariéru spojoval s armádou. Tam je třeba říci, že St. Hurts byla vlastně taková špičková britská vojenská akademie, kde se připravovali budoucí důstojníci a Winston Churchill chtěl patřit k této vojenské elitě. Je třeba říci to, že sice v průběhu svého života opustil kariéru vojáka z povolání, Nicméně, nicméně tam je třeba říci druhou věc, že jakoby celoživotně měl v sobě mentalitu vojáka, bojovníka. Zkrátka dobře, byl to člověk, který byl odkojen, řekněme, těmito hodnotami aristokracie, hodnotami vojáků, hodnotami bojovníků a těmto hodnotám zůstal po celý život věrný. A je potřeba také říci, že vlastně jeho vrchol kariéry je vždycky spojován s válečnými událostmi, ať už to byla první světová nebo druhá světová válka. Ty jsou, to jsou období jeho absolutního vrcholu a samozřejmě tam se jasně projevilo to, že ta země Velká Británie v té době potřebovala tento typ politika, který samozřejmě nejlépe sloužil zájmu své země a byl to samozřejmě velký vlastenec. Tam je třeba říci, že ty počátky jeho kariéry v armádě jsou dány tím, že i na akademii studoval velice, velice, velice úspěšně, byl osmým v pořadí ze sta, ze sta, ze sta, pořa, sta lidí, kteří se počítali do toho pořadí. A je třeba říci, že vlastně v té době měl ambice opravdu být tím špičkovým profesionálním důstojníkem. Nicméně. Nicméně, nicméně, ten život nakonec ukázal, že své schopnosti mohl prokázat ještě jiným způsobem. Mladý důstojník britské armády pochopitelně šel sloužit do Indie. Indie byla takovým klenotem, koloniálním klenotem Velké Británie. A samozřejmě v Indii bylo nejlépe osvědčit své bojovnické kvality, protože v Indii probíhaly neustále války s místními kmeny, s místními domorodci, kteří se neustále bouřili proti britské koloniální nadvládě. A samozřejmě bylo to také dáno tím, že tam probíhaly války v Afghánistánu, protože Afghánistán byl takovou nepodajnou zemí, kterou se Britové neustále snažili obsadit, byť neúspěšně. A samozřejmě na, tom, na té severozápadní hranici, to je dnešní afgánsko-pakistánská hranice, probíhaly neustále boje s bojovnými paštunskými kmeny. A tady právě mladý Winston Churchill v hodnosti poručíka osvědčil své kvality, byl velmi statečným vojákem, vždycky se vrhal v předoutoku nasazoval svůj život a samozřejmě záhy objevil ještě jeden svůj talent a to byl literární talent. To znamená, Winston Churchill byl schopen velmi zasvěceně popisovat tu situaci, kterou zažíval Findy, takže to byly vlastně jeho literární počátky. A samozřejmě nebylo to jenom Findy, on vlastně propojil tu svoji službu důstojníka profesionální britské armády s tím, že vlastně psal jakoby korespondent pro noviny časopisy, ale právě i ty knížky psal právě ze svých cest. A samozřejmě tohle všechno propojil, řekněme, i s takovým utilitárním zájmem, protože samozřejmě plat britského důstojníka v jeho hodnosti, jak si nedostačoval pro jeho potřeby, tak samozřejmě tím si doplňoval, doplňoval svůj příjem a spojil příjemné s užitečním, protože samozřejmě měl vynikající talent a zároveň samozřejmě se tím výborným způsobem živil. Nebyla, nebyla to cesta pouze do Indie, kde zažíval tato dobrodružství. Podnikl také výpravu na Kubu, protože tam byl vyslán jako vojenský přidělenec, s tím, že byl zároveň korespondentem, zpravodajem novin, který vlastně podával, podával svědectví o tom, jak probíhala válka za osvobození Kuby ze španělského, španělské koloniální nadvlády. A samozřejmě on velmi sympatizoval s těmi povstalci právě proti, proti španělům, a samozřejmě popisoval tyto zážitky právě z Kuby, takže tím se velice výrazně začínal proslavovat. Nicméně pokračovala jeho služba v armádě, bylo velké povstání v Sudánu, takzvaných mahdistů, byli to islámští fanatici, dneska bychom řekli džihadisté, v podstatě něco jako islámský stát, je to taková obdoba islámského státu, obsadili, obsadili Sudán, to znamená vyhnali, vyhnali britskou posádku, porazili je, zavraždili velícího generála Gordna, který velel v Khartoumu a vlastně postupovali na Egypt. Samozřejmě byla to obrovská bezpečnostní hrozba pro britské impérium a v tu chvíli byl nasazen nejvýznamnější britský velitel v té době, vojevůdce, polní maršál Herbert Kitchener, který vlastně postavil armádu, která, která porazila to, tyto Mahdisty v takové slavné bitvě u omburtmanu roku 1898 a tato bitva byla důležitá celé řady důvodů. Předně byla to naprosto zničující porážka islamistických mahdistů ze strany britské koruny s tím, že britská armáda použila samozřejmě i moderní zbraně, nebyly to jenom samozřejmě zadovky, ale bylo to především použití kulometu. A samozřejmě použití kulometu proti proti těmto islamistům se ukázalo jako zničující, protože ty ztráty ty ztráty, ty stráty té muslimské armády byly, byly, naprosto zničující v řádu, v řádu desítek tisíc, zatímco ztráty Britů byly v podstatě zanedbatelné. A právě v této bitvě, bitvě se velice zase osvědčil Winston Churchill a dá se říci, že v té době vyslovil spoustu názorů na týkající se právě islamistů a vůbec islámu a viděl v tom absolutní hrozbu pro britskou korunu, viděl v tom náboženství útlaku, viděl v tom náboženství tmářství středověku a samozřejmě zdůrazňoval liberální hodnoty britského impéria právě oproti, oproti této tmářské tvářské ideologii a zejména tomu náboženskému pojetí islámu. V tom islamistickém pojetí, které stělesňovali mahdisté, ale dneska například ten islámský stát. Takže vlastně vidíme tady tu obdobu tohoto boje proti islamistickým silám. A samozřejmě britská koruna v tomto případě byla velice úspěšná a tato bitva patří mezi nejslavnější vítězství britské armády právě proti těmto islamistickým silám. Mladý Winston Churchill samozřejmě měl tedy našlápnuto na vynikající kariéru v armádě. Nicméně, nicméně, jeho talent byl příliš mnohostranný na to, aby se omezil pouze na armádu, takže on vlastně pak se začal věnovat, začal se věnovat více ještě psaní do novin, začal se více ještě věnovat psaní, ale zároveň začal další jeho, další jeho vlastně jakási cesta a to byla politická kariéra. Tam je třeba říci, že na konci toho 19. století vlastně se sformovaly ty politické názory Winstona Churchilla, a je třeba říct si zcela jednoznačně, že mladý Winston Churchill byl konzervativně laděný politik, byl to člověk, který, který vlastně miloval britské impérium a samozřejmě chtěl zasvětit svůj život službě tomuto britskému impériu. To znamená, chtěl, chtěl dělat všechno proto, aby britské impérium bylo zachováno pokud možno na věčné časy, tak si to možná v té době představoval, možná naivně, byl mladý. Nicméně chtěl, aby toto impérium vzkvétalo a pochopitelně, aby se šířily ty hodnoty po celém světě tak, jak si to představoval. A je třeba říci, že v dané době, to znamená na konci 19. století, opravdu britské imperium, imperium, bylo rozhodně nejvýznamnějším koloniálním jaksi, rozsahem a co se týče velikostí ze všech, ze všech koloniálních mocností. A samozřejmě Velká Británie byla především námořní velmocí číslo jedna. To znamená, samozřejmě Britové ovládali všechny světové moře, oceány, ovládali všechny důležité e, námořní spojení a pochopitelně měli základy po celém světě z hlediska teritoriálního rozšíření Britského impéria. E, prvním takovým velkým problémem, se kterým se britská kol, koruna setkala, byla Jižní Afrika. Protože v Jižní Africe vypuklo povstání, nebo válka, řekněme, válka přímo proti bůrům. Bůrové byli přistěhovalci, zejména z Holandska, byli tam i francouzští Igenoti, kteří tam přišli v 17. století a kteří se v Jižní Africe usadili. A byli to farmáři, kteří vlastně zúrodňovali Jižní Afriku a žili tam svým způsobem života, to znamená svým sedláckým nezávislým životem. Nicméně na konci 19. století se v Jižní Africe objevily diamanty a zlato a pochopitelně britská koruna zatoužila se zmocnit tohoto bohatství. No a tím pádem samozřejmě vypukla první a později druhá burská válka, ve které se Britové snažili zmocnit tohoto území v Jižní Africe. No a Bůrové se bránili, protože si chtěli uchovat svoji nezávislost. Navíc Bůrové byly podporováni Německem. Musíme si uvědomit, že v té době už se schylovalo pomaličku. První světové válce vytvářely se vlastně dvě, dva bloky. Na jedné straně byla dohoda, jejich členy byly Velká Británie, Francie a Rusko. A na druhé straně byly ústřední mocnosti Německo, Rakousko, uhersko a Itálie původně. A pochopitelně, pochopitelně ty zájmy se začínaly střetávat, a začal, začínaly se střetávat zejména v těch koloních, protože bůrové byly finančně, materiálně, zbraněmi podporování ze strany, ze strany, Německa. Winston Churchill se vypravil do Jižní Afriky jako korespondent a samozřejmě chtěl napsat poutavé reportáže, které samozřejmě byly té době velmi lukrativní z hlediska finančního, ale především on se chtěl proslavit. Chtěl se proslavit, chtěl na sebe upoutat pozornost a je třeba říci, že to se mu bez zbytku podařilo. Byl vlak, ve kterém jel, byl to obrněný vlak britské, britské armády, byl přepaden burskou gerilou a tato gerila vlastně zajala britské vojáky a včetně, včetně tedy Winstona Churchilla, dostal se do zajetí. Nicméně to by nebyl, to by nebyl Winston Churchill, aby neudělal všechno, všechno proto, aby se z tohoto zajetí, zajetí dostal. To, to vlastně to osvobození z tého zajetí se mu podařilo. Je potřeba říci, že ta, ta, válka v Jižní Africe byla velice, velice, krutá. V té době samozřejmě se vypalovaly i farmy, ničily se veškerá, veškeré, veškeré, bohatství nebo veškerý majetek bůru, protože Kitchener, což byl vlastně vrchní volitel v té, době, v té době v Jižní Africe, se rozhodl k politice spálené země, to znamená zlikvidovat veškeré zázemí bůru. Nicméně v této situaci Winston Churchill ze zajetí, tedy z tohoto burského zajetí, nakonec, nakonec utekl. A je třeba říci, je třeba říci že se mu podařilo utéct do portugalského Mozambiku. Bylo to vlastně taková velice dobrodružná cesta, velice dobrodružný útěk. Byly ty stovky a stovky kilometrů, kterými se dostal přes území ovládané bůry. A samozřejmě potom se dostal k britské armádě, dokonce byl navržen na nejvyšší britské vyznamenání, ale marshal Kitchener to nakonec odmítl s tím, že Winston Churchill v té době už nebyl voják, ale byl civilista, takže nemá na to nárok ale to nevadilo k tomu, aby se výrazně neproslavil, to znamená opravdu se výrazně proslavil, stal se velmi slavnou osobností ve Velké, Velké Británii a samozřejmě to ta jeho reportáž a později knížka, která z toho vznikla, se staly velmi úspěšnými. A samozřejmě tento úspěch znamenal to, že Winston Churchill, Winston Churchill konečně mohl stát vstoupit do politiky a samozřejmě zahájit svoji politickou kariéru. Předtím se neúspěšně pokoušel o zvolení poslancem, nicméně tato sláva z Jižní Afriky mu umožnila stát se poslancem dolní sněmovny za konzervativní stranu. A samozřejmě v té konzervativní straně se začínal upeňovat svoji pozici, začínal na sebe upozorňovat a samozřejmě stal se velice známým poslancem. A bylo to z toho důvodu, že velice často vystupoval při různých příležitostech. V podstatě velice slavné se staly jeho řeči, protože byl vynikajícím řečníkem. A je třeba říct ještě jednu věc, že samozřejmě se dostával i do velkých kontraverzí i v rámci své vlastní strany. Byť byl mladým politikem ale velice ambiciozním politikem a samozřejmě mnohým starším kolegům vadila jeho zdravost, nespoutanost, ale především jeho, jeho inteligence a samozřejmě i častá ironie, sarkazmus, které používal při svých vystoupeních v Dolní sněmovně. Když došlo k řešení problému cel, tak nakonec, nakonec zjistil, že jeho názor se neschoduje s vedením strany konzervativní a rozhodl se k takovému velmi radikálnímu kroku, který rozhodně nebyl obvyklý v té době, k přechodu do strany vlastně opoziční, rozhodl se přejít k liberálům. Ale samozřejmě oni, oni liberálové, libera, liberálové nebyli dlouho v opozici. V tomto v smyslu se Churchillovi velice povedlo to, povedl toto rozhodnutí, to znamená, vsadil na dobrého koně. Liberální strana se dostala do vlády. No a pochopitelně, protože byl velmi, velmi, velmi ambiciozním politikem, velmi schopným politikem tak se mu podařilo stát ministrem vnitra. Tam je taková, taková známá událost při, při různých zásazích, přímo se dokonce zúčastňoval těchto policejních zásahů, byl takový velice, řekněme, agilní akční minister vnitra, tak je známa taková kontraverzní záležitost, kdy v boji policie proti anarchistům se rozhodl, rozhodl nepovolat hasiče, přestože dům hořil a byli tam anarchisté, že je chtěl donutit, aby se vzdali. Samozřejmě pak to bylo předmětem obrovské kritiky ze strany tisku. Nicméně, nicméně tuto situaci ustál a pokračoval jako ve své politické kariéře. Nicméně, nicméně už ne jako Nicméně už ne jako ministr vnitra, ale jako první lord admirality 1911 se stal. A je třeba říci, že tohle je bod zlomu v jeho kariéře, protože tady se přesně jak si Našla ta parketa, která Winstonovi nejvíce vyhovovala. To znamená v silovém rezortu zaměřeném vlastně na obranu země. A samozřejmě první lord admirality měl na starosti námořnictvo. A námořnictvo je potřeba říct si, že bylo klíčovou složkou ozbrojených sil Velké Británie. Bylo dokonce v té době významnější námořnictvo než pozemní armáda. A bylo to dáno tím, že samozřejmě Velká Británie byla královnou moří a vlastně nejvýznamnější námořní velmocí okamžitě se energicky pustil do reorganizaci britského námořnictva a zase zaváděl spoustu nových věcí, které do té doby nebyly zavedeny a bylo to dáno určitým konzervatismem, které panovaly vlastně na tomto úřadě. Nicméně Winston Churchill rozhodně nebyl úředník, byl to typ takové heroické osobnosti, velmi romanticky zaměřen a samozřejmě veškerá rozhodnutí, která měl, tak okamžitě realizoval. To znamená, britské námořnictvo okamžitě přešlo spáry z, z uhlí na, na, naftu, to znamená za ty motory, které samozřejmě velice zefektivnily rychlost samozřejmě námořnictva a samozřejmě to byla velmi progresivní změna z hlediska budoucího válečného konfliktu, o kterém Winston v žádném případě nepochyboval. To znamená, že v roce 1911 dělal všechno proto, aby britské námořnictvo připravil na válečný konflikt s Německem. Nebyl jako ostatní, kteří přešlapovali na místě, neustále vyčkávali, nevěděli, co bude. Vincent zcela jednoznačně věděl, že ta válka prostě přijde. A protože věděl, že válka přijde, tak dělal všechno pro to, aby námořnictvo na ten válečný konflikt bylo připraveno. Jeho kroky byly energické, samozřejmě nebyly to jenom ty změny, o kterých jsem hovořil, bylo tam spoustu dalších věcí. Samozřejmě zvýšil počet moderních lodí Velké Británie a samozřejmě dělal všechno pro aby ta Velká Británie byla vynikajícím způsobem připravena na předpokládaný válečný konflikt. Tam taková zajímavost, jakmile válka vypukla, okamžitě dokonce rozvíjel námořní letectvo a v podstatě to námořní letectvo hned dal k dispozici do Francie a říkal, že se okamžitě musí použít, protože říkal, že letectvo bude zase nejdůležitější složkou, složkou vlastně ozbrojených sil v budoucnosti a samozřejmě na to vsadil. Ale on nesadil jenom na letectvo, přestože byl prvním lordem admirality a měl na starosti námořnictvo. On se zasloužil o to, že vznikly tanky, to znamená nová progresivní zbraň, která se začala rozvíjet paradoxně pod jeho, pod jeho jurisdikcí, to znamená v námořnictvu, ale prostě věděl, že ty tanky to je zbraň budoucnosti a všechno vsadil na to, aby se tento jak to, moderní prostředek rozvíjel, takže tohle prozřetelně viděl, to znamená byl to vizionář, byl to člověk, který viděl do budoucnosti a byl samozřejmě velmi energický na to, aby tyto principy realizoval, takže... Tanky, britské tanky, které byly poprvé použity v roku 1916 na západní frontě, pochopitelně jsou zásluhou Winstona Churchilla, který se nejvíce zasloužil o to, aby tato progresivní zbraň vůbec vznikla a aby Britové vlastně byli první, kteří tyto tanky použili. Takže i z toho vidíme jeho naprostou genialitu a prozíravost, kterou se pouštěl do díla z hlediska nasazení nové techniky, která byla důležitá k v prolomení té západní fronty, byť v první světové válce ještě tanky nehrály takovou roli jako v druhé světové válce. E, nejznámější takovou operací, která byla zpěta s jeho politickým osudem v první světové válce, byla operace Gallipoli. Je to diskutabilní operace, do dneška se velmi vedou spory, do dneška vznikla samozřejmě desítky, možná stovky knih o této události, spoustu filmů bylo natočeno. Nicméně je potřeba říci jednoznačně, že to byla vynikající myšlenka Winstona Churchilla, Nicméně ona nebyla úspěšně realizována, protože tam byli lidé, kteří tomu bránili. To znamená, Winston Churchill v té době nebyl premiérem, byl pouze lordem admirality, měl na starosti, měl pod sebou samozřejmě námořnictvo, nicméně neměl pod sebou pozemní jednotky a vlastně klíčovou z hlediska úspěchu byla jednak spolupráce mezi námořnictvem a pozemními jednotkami a samozřejmě spolupráce mezi britskými a francouzskými jednotkami. A ta spolupráce v té době taky trošku vázla. Takže to byly problémy, které byly spojeny s touto operací Gallipoli. Nicméně v podstatě její význam byl obrovský, strategický, protože samozřejmě on se snažil získat úžiny to znamená Dardaneli vlastně proplout tak, aby vlastně britská armáda, britské námořnictvo to obsadili, samozřejmě s francouzi, a aby v podstatě vyřadili Turecko z války a aby byl vlastně umožněn přístup k Rusům, to znamená, aby se tam samozřejmě mohli dovážet zbraně a v podstatě logistika a všechno, co Rusko potřebovalo, protože Rusko samozřejmě mělo nedostatek těchto prostředků a bylo potřeba zásobovat a pochopitelně to vyřazení Turecka by bylo strategické, protože v tom případě by ani pak vlastně Bulharsko nevstoupilo do války na straně ústředních mocností a pochopitelně ten válečný konflikt se mohl odvíjet úplně jiným způsobem, to znamená konec té války mohl být mnohem dříve, pokud by ta operace byla úspěšná. Nicméně, právě protože ta součinnost s těmi spojenci vázla, nebyla dobrá. To znamená, nefungovalo to tak, jako z hlediska bleskového tažení, překvapení nepřítele, ale naopak vyčkávání, neustále dohadování a tak dále. A to všechno samozřejmě zdrželo tuto operaci. A Turci měli dostatek času se připravit. A protože v čele té obrany byl vynikající turecký generál Atatürk, který později se stal samozřejmě prvním prezidentem nezávislého Turecka, republikánského systému, který vznikl na troskách Osmanské říše. A tento samozřejmě vojenský velitel byl samozřejmě geniální, byl vynikající. Tak nakonec souhra těchto okolností, tedy nepříznivých okolností pro Winstona Churchilla, rozhodli o tom, že vlastně ti Turci byli schopni odolat tom, těmto útokům a přestože později tam bylo nasazeno zejména hodně australských jednotek, tak tyto útoky nebyly úspěšné a nakonec vlastně tato operace, na to operace vlastně, na to operace selhala. A pochopitelně vždycky se hledá vyník. A tento vyník se pochopitelně našel v případě prvního lorda Admirality, který samozřejmě spoustu lidí dráždil. Byl to zejména třeba Marshal Kitchener, o kterém jsem dneska hovořil, který byl v té době ministrem války. A pochopitelně ta spolupráce mezi velmi ambiciozním, mladým a dravým Winstonem a tímto, řekněme, starým vysloužilým maršálem, který Samozřejmě žil v jiné epoše, v jiné době, byl velmi konzervativní a už velmi nepružný, tak pochopitelně vázla. No a samozřejmě tisk samozřejmě spustil povyk, protože tam byly obrovské ztráty, zejména těch Australanů. A pochopitelně hledal se tedy obětní beránek. No a obětní beránek se našel ve Winstonu Churchillovi. No, ono je potřeba říci, že on se nakonec v roce 1917 zase vrátil do kabinetu. Samozřejmě ten kabinet už byl jiný byli tam jiní lidé a samozřejmě se prokázaly ty kvality Vincna, takže nakonec dostal na starosti válečný průmysl. Ale tady jsem trošičku přeskočil, protože to už jsme v roce 1917 a samozřejmě to už bylo pod vedením lodě George, který vlastně Lloyd George byl velkým přítelem Winstona, byl jeho, byl vlastně prostě jeho sympatizant, to znamená stejná krevní skupina a pochopitelně on si ho pak vzal do vlády, do svého kabinetu, protože potřeboval tohoto schopného jedince. Nicméně, nicméně byl tam rok 1916 a tady vidíme Winstona Churchilla jako majora britské armády na západní frontě, kde vlastně měsíce a měsíce trávil přímo na bojišti, kde byl znám svou neohrožeností, svou statečností, přímo osobně velel útokům a samozřejmě velmi, velmi odvážně se postavil té válce čelem. Bylo vidět, že válka je v podstatě jeho živlem, že mu vyhovuje, že mu sedí a vůbec se toho nebál, takže přestože byl předtím ministrem, okamžitě šel do zákopu a de facto jako řadový major nastoupil tedy na frontu a bojoval. Oni ho pak povýšili na podplukovníka, nicméně zažil si všechny ty útrapy, strádání té západní fronty ze zákopové války a znal to z vlastní zkušenosti a samozřejmě tato zkušenost zase přispěla k tomu, že ještě více věděl, o čem ta válka je a pochopitelně potom jako premiér v době druhé světové války tak jak si byl na výši doby, to znamená, byl to takový ten válečný premiér se vším všudy, protože to byl bojovník, tak jak jsem o tom hovořil. Dělal to ministra vyzbrojování, ale později, později ještě dělal jiného ministra, dělal ministra války. A tady se to kryje s takovou vyloženě důležitou etapou v Rusku a to byla bolševická revoluce. Cárský režim de facto zanikl už v době únorové revoluci 1917 v Rusku, ale teprve takzvaná Velká říjnová socialistická revoluce, jinak bolševický půjč, který byl v té době v Rusku, svrhl ten liberálně demokratický režim pro západní, který tam existoval, kerenského vládu. A bolševici se ujali moci a začali svoji rudou hrůzou vládu. A samozřejmě Winston Churchill byl nejzavilejším odpůrcem bolševiků, to znamená, byl to opravdu člověk, který chtěl zničit tento režim za každou cenu. A samozřejmě jako ministr ve vládě Lodě George dělal všechno proto, aby bolševici byli zničeni. To znamená, organizoval intervence do bolševického Ruska, v podstatě pomáhal, pováhal těm bílým generálům, kteří bojovali proti bolševikům. A samozřejmě podporovali naše československé legie, které v té době na Sibiři bojovali proti, proti bolševikům. Takže je potřeba říci, že vlastně člověk, který se nejvíce zasloužil v boji proti, proti bolševické. Hrůzovládě byl právě Winston, Winston Churchill. A je třeba říci zcela jednoznačně, že byl velice zpočátku i úspěšný. Nicméně, nicméně ty zdroje Velké Británie v době po první světové války už nebyly takové, aby se Britové pustili do nějakého válečného, velkého válečného konfliktu s e, bolševiky. To znamená, byla to spíše taková nepřímá podpora. A dá se říci, že to byla finanční a samozřejmě logistická podpora všech těch, kteří bojovali proti bolševikům. Později, později ještě tam řešil další problém je potřeba říct, si, že první světová válka byla sice vítězná pro Velkou Británii a pro Francii a pro Spojené státy. Nicméně je třeba říct, si, že z války nejvíce profitovaly samozřejmě Spojené státy americké, které de facto přímo nebyly tak jaksi úplně ohroženy. Samozřejmě ty finanční zdroje, které dali do války, byly zase minimální proti třeba proti Velké Británii, která tam utratila obrovské mění. Pochopitelně byl to takový první. Hřebíček do rakve Britského impéria, byť, byť to byla vítězná válka, ale i vítězná válka pouští žilou. A je třeba říct si, že Britskému impériu pouštila žilou obrovským způsobem. Kdybychom se podívali na mapu, tak bychom zjistili, že to Britské impérium se sice ještě rozrostlo. Byly tam oblasti po Osmanské říši, dnešní Irák, dnešní Jordánsko, dnešní Izrael to jakoby Palestina. To všechno bylo samozřejmě územní zisk pro Velkou Británii, samozřejmě se tam rozdělili, se tam ještě ty bývalé německé kolonie, která to samozřejmě Německo to mělo minimálně, nicméně to se rozdělilo. Ale je třeba říci, že nesmíme to brát územním rozsahem. Musíme brát v potaz jednu zásadní věc. A tou zásadní věcí je to, že, že ekonomická síla toho britského impéria byla dosti podkopána a samozřejmě Britové se hodně zadlužili ve Spojených státech amerických a to je vždycky alfa omega, to znamená z největšího věřitele se začíná stávat dlužník, obrovský dlužník a samozřejmě to už je obrovský, obrovský problém a zátěž a samozřejmě museli řešit také spoustu válečných ještě konfliktů, které byly po první světové válce, byla to válka v Afghánistánu, do které se Britové pustili, zase neúspěšná, už to byla třetí neúspěšná válka s Afghánistánem. Pak další věc byla, kterou musel Winston Churchill jako ministr války a letectví řešit. Byly v v dnešním Iráku, kde vlastně místní beduínské kmeny se bouřily proti britské nadvládě. No a samozřejmě tam bylo potřeba bombardovat, bylo potřeba dokonce použili chemické zbraně. Takže všechny tyhle věci samozřejmě Winston Churchill musel řešit z hlediska postu ministra války. A je třeba říct si, že toho měl opravdu hodně co na práci a nepodařilo se mu tedy zadusit tu bolševickou revoluci, vznikl sovětský svaz a samozřejmě on v tom viděl jako by toho největšího geopolitického nepřítele a zároveň ideologického nepřítele. A je třeba vidět, že samozřejmě i to zabezpečování to britské kolonie bylo čím dál náročnější. On se pak začal trošku víc věnovat ještě historii, věnoval se svému rodu. Vlastně Malboro byl vlastně jeho předek, významný britský vojevůdce 17. století, který bojoval na kontinentě za britskou korunu a pochopitelně jeho literární dílo se tím pádem ještě více rozrůstalo i o tu rodinnou tradici, kterou vlastně tímto způsobem rozvíjel, připomenul a bylo to vlastně monumentální dílo, kterému se vlastně Winston Churchill věnoval. Po té první světové válce ta situace byla velice komplikovaná v Evropě, protože v roku 1922 došlo takzvanému pochodu na Řím, kdy vlastně k moci se v Itálii dostal Benito Mussolini. Tam je třeba říci, a to je třeba říci zcela otevřeně, že Winston Churchill v těch 20. letech, ve 20. letech 20. století, podporoval italský fašismus, protože on to bral, že Benito Mussolini vlastně porazil Bolševic, bolševické snahy v Itálii. Prostě on vlastně jako by porazil komunisty v Itálii a samozřejmě tím pádem zabránil tomu, aby z Itálie se stal bolševický stát. A pochopitelně v tomto smyslu viděl italský fašismus ve velmi příznivém světle a Benita Mussolini ho viděl jako skvělého diktátora, který zabezpečil stabilitu Itálie a samozřejmě jakýsi rozkvět Itálie. Takže v té době jsou tam obrovské sympatie ze strany Winstona Churchilla pro italský fašismus a zejména pro osobnost Benita Mussoliniho, který mu byl velmi velmi sympatický s tím, že dosáhl stability Itálie a samozřejmě porazil porazil ty levicové síly v Itálii a de facto stabilizoval Itálii. Co se týče, co se týče Indie, tak to byla taková ta alfa omega jeho uvažování v těch 20. 30. letech, později samozřejmě také a šlo o to, že Winston Churchill se za každou cenu snažil zachovat britské impérium. To znamená jakékoliv snahy o demokratizaci a, a samosprávu a samozřejmě toho Gandhiho pokojné hnutí za vlastně vytvoření nezávislé Indie, samozřejmě nenásilím, jako odmítal, vždycky říkal se jednoznačně, že když pak říkali ve 40. letech, to bylo už za druhé světové války, když umřelo 2,5 milionu lidí hladem, tak se jednoznačně řekl, že si Gandhi je mezi nimi, jako, že by bylo to jako dobrý se ho zbavit. A samozřejmě v tomto smyslu byl to britský imperialista se vším všudy, to znamená, pěl na tom, aby Indie zůstala součástí britského impéria a bral to, že je to samozřejmě ten největší klenot, který musí zůstat prostě britským za každou cenu. A samozřejmě všechny takové ty snahy i v britském politickém establishmentu dát nějakou polonezávislost nebo nějakou poloautonomii Indům, brutálně odmítal a vždycky se stavil za tom, že prostě Indie musí zůstat zcela jednoznačně britskou kolonií a samozřejmě proto v těch 20. a 30. letech to pak mělo velice obtížné, protože jeho postoj byl velmi, řekněme, konzervativní, zásadový a samozřejmě byl velmi odmítán zejména tím liberálním a levicovým tiskem ve Velké, Velké Británii, takže tam se dostal do jakési politické izolace. Tam je třeba vnímat ještě další, další záležitosti těch 20. let. On pak v, v, roce 1925 přešel z liberální strany do konzervativní, takže udělal další takový přemet, to je taky velmi, velmi vzácné, aby někdo opustil svoji stranu, pak byl dlouhou dobu v jiné straně a pak se zase do té své strany, jako by původní strany, zase vrátil. Nicméně mu se to zase vyplatilo, protože, protože liberálové šli do opozice, v konzervativní straně udělal zase kariéru a stal se ministrem financí. Tam samozřejmě nakonec se ukázalo, že jako ministr financí není tak úplně zdatný, to není příliš jeho, jeho, jeho parketa. Tam se ukázalo, že opravdu pro něho jsou vhodné spíše ty silové rezorty a zejména období války, že tomu prostě spě, tomu jakoby prospívá, protože to byl člověk, který byl na ty krizové situace a nebyl příliš na to období hezkého počasí a nějaké takové liberální politiky, tak jak se praktikovala v těch 20. 20. letech. Nicméně v konzervativní straně samozřejmě byl nakonec kon, konzervativci, ovšem ho příliš už nemuseli právě pro jeho názory o Indii, ale nejenom o Indii, ale samozřejmě byl to člověk, který, který zase viděl to nebezpečí postupně, které by mohlo přijít z Německa a vždycky mluvil o tom, že Br Velká Británie si musí rozšiřovat své loďstvo, musí zvětšovat svoji armádu a především musí posilovat svoji obrany schopnost. V těch 20. a 30. letech ve Velké Británii v tom meziválečném období to bylo všechno jinak. Politický establishment chtěl, mluvil neustále o pacifismu, jenom liberalismu, v podstatě o snižování rozpočtu na armádu, na námořnictvo, v podstatě minimalizace letectva. A všechna tahle opatření vlastně vedla jakési, jakém, jakémusi odzbrojení země a de facto byla v přímém rozporu s tím, co chtěl Winston Churchill, protože Winston Churchill neustále říkal, že že přichází nová hrozba. A měl pravdu. V roce 1933 se v moc, k moci v Německu dostává Adolf Hitler. A jakmile se Hitler dostane k moci, tak Winston Churchill zcela jednoznačně říká, to je diktátor, se kterým se povede další válka. To je diktátor, který ohrozí Velkou Británii. Je to diktátor, který chce obsadit celou Evropu, chce obsadit celý svět a chce světovládu. A je to největší hrozba britskému impériu, jaká kdy byla ve světových dějinách. Jo, takže vlastně v tomto smyslu rozpoznal jasno dříve, zcela jednoznačně, nebezpečí, které sobie sobě skrývá Adolf Hitler a samozřejmě burcoval k tomu, aby Velká Británie začala horečně zbrojit a připravovat se na další válečný konflikt. Ale v těch 30. letech byl naprosto osamocený, to znamená všichni ostatní, včetně jeho konzervativní straně, říkali, ne, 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 my teď zbrojit nebudeme, to určitě Němci, Němci do žádné války nepůjdou, to už se určitě bojí do nějaký takové války jít, protože zažili už porážku v první světové válce. Jenomže ten mýtus dýka vražená doza, to znamená, že všichni zradili e, e, jakoby vojáky na frontě, s čím vlastně vystoupil Hitler a to byl vlastně mýtus, který samozřejmě měl obrovskou podporu u německého obyvatelstva, tak to všechno vlastně pomohlo k tomu, že to Německo začalo jakoby se znovu zrodit, to znamená znovu vyzbrojovat. Samozřejmě ten Hitler samozřejmě všechno postavil na tom, že potřeba vytvořit spojenectví osy, to znamená s Itálií, později ještě s Japonskem a pochopitelně o, o, jakoby zrevi ty hranice, které byly po první světové válce, a vytvořit jakési nový totalitní stát, který je schopen vést úspěšně novou válku. A tohle všechno Winston Churchill viděl. A samozřejmě on neustále burcoval, to znamená neustále psal články do novin, neustále zdůrazňoval, jaké obrovské nebezpečí tkví v tom nacistickém Německu. Stále znovu a znovu mluvil o tom, že nacistické Německo vlastně převyšuje vojenským potenciálem Velkou Británii. Samozřejmě v té druhé polovině 30. let, kdy to Německo. Od toho bodu, kdy měli 100 000 armádu v roce 1933, se odrazili. Najednou měli všeobecnou obranou povinnost, najednou měli námořnictvo, letectvo, tanky, všechno vlastně měli a všechno vytvářeli sice nově, ale samozřejmě velice překotným způsobem a především velmi promyšleným způsobem z hlediska toho, že vlastně měli i velice, velice moderní výzbroj. Největším problémem samozřejmě v té době byly státy, které jakoby bránili v tom smyslu rozmachu toho nového velkého Německa, protože samozřejmě Hitler chtěl obsadit nejprve Rakousko, což se mu podařilo v březnu 1938, takzvaným Anschlussem. A pochopitelně dalším cílem bylo Československo. A tady je potřeba říct si zcela jednoznačně, že Vincent Churchill ve svých dějinách druhé světové války, které je potřeba si přečíst, a tam jsou přímo kapitoly, které jsou věnované Mnichovu a řekněme tomu období druhé poloviny 30. let, tak Winston Churchill zcela jednoznačně říká, že Česko Československo se za každou cenu mělo bránit. To znamená, že jsme se měli bránit, že kdyby Beneš od doby, kdy se stal prezidentem od roku 1935, neustále zdůrazňoval to, že Československo má bojovat, to znamená, že bude bojovat a za každou cenu bude bojovat. A bez ohledu na cokoliv, tak Winston Churchill říká zcela jednoznačně, že Československo by byla v jiné situaci, než se ocitlo potom v období Mnichova 1938, to znamená v září, kdy, kdy vlastně bylo rozhodnuto o osudu Československa těmi mocnostmi, to znamená Německem, Itálií, Francii, Anglii. A samozřejmě on kritizoval zejména Chamberlaina za jeho epísment, za jeho politiku epísmentu, to znamená ustupování Německu za každou cenu. Tuto politiku tvrdě odmítal, byl proti ní a vždycky říkal, že je potřeba s Německem bojovat za každou cenu a že Československo mělo vždycky bojovat. Jo? A vždycky říkal, že prostě Čechoslováci měli bojovat, měli vynikající zbrojní průmysl, vynikající armádu a prostě kdyby projevili absolutní odhodlání k boji, tak by Knichov nikdy nebyl a pochopitelně i v rámci té konzervativní strany ve Velké Británii by se nenašlo tolik Knichovanů a pochopitelně ani ve Francii by ta politika Knichovanství nemohla být tak silná, kdyby byl ten jasný, principiální, silný postoj. Ale v politice Beneše tohle Churchill jednoznačně postrádal a viděl, že Beneš byl úplně jiná krevní skupiny, než byl Winston Churchill ve Velké Británii nebo Charles de Gaulle ve Francii. De Gaulle vlastně dělal to samé ve Francii, co dělal Winston Churchill ve Velké Británii. Samozřejmě De Gaulle byl voják, nebyl to politik. Nicméně stejná, stejný vlastně přístup z hlediska toho, že bouřit veřejné mínění, bouřit politiku proti epísmentu, proti ustupování Německu a samozřejmě dělat všechno proto, aby Československo bojovalo s Německem v roce 1938. Samozřejmě víme, jak to dopadlo, a tady ten tank samozřejmě vidíme, moderní československý tank na svoji dobu, který pak samozřejmě byl použit přímo proti Francii v roce 1940 a ještě předtím proti Polákům v září 1939. A tady prostě vidíme celé jednoznačně, že, že vlastně díky tomu, že. Hitler vlastně se zmocnil československého zbrojního průmyslu, že se zmocnil veškerého výzbroje československé armády a Winston Churchill tam správně uvádí přesně čísla, které hovoří o tom, že právě díky tomuto této kořisti se vlastně mohl pustit do své, do své, výbojné války, to znamená mohl rozpoutat druhou světovou válku jenom díky tomu, že se zmocnil těchto zbraní. A samozřejmě, samozřejmě mohl tím pádem vlastně bleskovým způsobem porazit, porazit Francii. Jo, takže tam vidíme celé jednoznačně myšlenky Winstona Churchilla, který říká zcela zásadní principiální stanovisko k té krizi roku 1938. A samozřejmě pak vidí, že vypuknutí války v září 1939 je přímým důsledkem Nichova 38. A samozřejmě vidí vinu všech těch představitelů, včetně prezidenta Beneše, který vlastně naprosto kapitulantským způsobem vlastně, vlastně, se podřídil, podřídil tomu diktátu, těch evropských mo mocností a těch mnichovanů, kteří vlastně rozhodli o nás, bez nás. E, tam je třeba říci, že samozřejmě to tažení potom v Polsku 1. září 1939, to už je právě o rozpoutání druhé světové války a samozřejmě ona pak nakonec re reaguje i Velká Británie a Francie, které vyhlašují válku v Německu, ale vedou takzvanou podivnou válku, to znamená žádná účinná opatření na pomoc Polákům tam přijatá nebyla. V podstatě francouzi zautočili 8 km do hloubky Německa, obsadili 20 vesnic, pak se zase stáhli zpátky. To znamená, žádná vlastně skutečná hrozba pro Německo neexistovala. Drtivá většina německých divizí mohla být soustředěna proti Polákům a pochopitelně mohli si být úplně jistí tím, že proti ním nikdo nezautočí, což se samozřejmě stalo pravdou, jo? takže žádný útok pochopitelně z té druhé strany, tedy ze strany Francie, nebyl a samozřejmě tím pádem, tím pádem polský stát byl zničen. Ale v tomto období Winston Churchill vrací do válečného kabinetu, stává se prvním lord, lordem admirality, stejně jako v době první světové války, to znamená hned v září 39. Ale v čele vlády je samozřejmě Ford Chamberlain, který to samozřejmě vede tím svým neustále, jako bych řekl, přešlapujícím způsobem. A přestože Winston Churchill samozřejmě energicky začíná plnit zase svůj program, to znamená, v podstatě energicky se jaksi ujal řízení, Navrhuje odvážná řešení, které námořnictvo má aplikovat. To znamená, samozřejmě, jediná složka, která Británii reprezentuje jakoby celosvětově v boji proti Německu, je právě námořnictvo, které se jakoby, schutí pustilo do boje proti, proti německému námořnictvu. A je potřeba říct že hned naplánoval operaci v Norsku, kde říká, že jednoznačně je potřeba obsadit Norsko a jakoby, izolovat Německo od přísunu železné rudy ze Švédska, to znamená strategické suroviny, aby nešly do Německa a pochopitelně to Německo, aby bylo izolováno a jakýmsi způsobem oslabeno. Nicméně zase jeho názory byly sice okamžitě chtěl jakoby realizovat, nicméně Chamberlain byl samozřejmě přešlapujícím politikem, který chtěl brzdit samozřejmě rozlet svého ministra námořnictva a samozřejmě nakonec došlo k té operaci, sice došlo, francouzsko-britské operaci v Norsku, jenomže pozdě, protože už předtím, už předtím, už předtím, vlastně, před Němci byli schopni do Norska se dostat a se spožděním se tam dostali i spojenci, nicméně bylo pozdě a Norsko bylo postupně obsazeno nacistickým Německem. Ale to byl jenom počátek, to bylo jenom počátek tomu, protože Němci už samozřejmě měli připravenou operaci na západní frontě proti Francii, Belgii a Holandsku, a je to v podstatě ta nejbrilantnější operace, kterou Němci vůbec podnikli. Podnikli samozřejmě přes Ardeny. A tam je potřeba říct, že samozřejmě došlo k naprostému překvapení překvapení e, francouzské armády, britského expedičního sboru. A pochopitelně ti nebyli schopni v podstatě reagovat. Takže ten Blitzkrieg, který vlastně německá armáda realizovala na západní frontě, je naprosto nejbrilantnější vůbec tažení, jaké kdy bylo. A je potřeba říct, že Winston Churchill v té době v té době teprve to je to krize, to znamená války ve Francii, se stává premiérem a jakmile se stává premiérem, tak dělá všechno pro to, aby ta Francie bojovala na straně Velké Británie samozřejmě dále, co nejdéle. Nicméně tam je potřeba říci, že byl, byl, takový jeden zásadní, zásadní problém a to byla slabost francouzské armády. Winston Churchill si stále do té doby, do té doby si myslel, že francouzská armáda je vynikající armáda, že prostě výborně vyzbrojená a tak dále, a tak dále. A stále věřil takovému svému vlastnímu mýtu, že francouzi jaksi nebudou nějak poraženi nacistickým Německem. Ovšem od začátku útoku 10. května 1940, kdy Němci zautočili, bylo během několika dnů zřejmé, že opak je pravdou, že francouzská armáda je velmi slabým protivníkem nacistického Německa a že němci tuto armádu porazí a spolu s ní ten britský expediční zbor, takže se nebude rozhodně opakovat první světová válka ale vývoj událostí bude úplně jiný. A v této, v této době nachází na francouzské straně jediné, jediného protěžka, který je schopen být stejnou, mít stejnou krevní skupinu a vlastně hovořit stejně zapáleně o tom, že je potřeba bojovat za každou cenu, co nejde, ale dále pokračovat ve válce, nekapitulovat, nevzdat se. A to je Charles de Gaulle, který, který vlastně byl jaksi přijat do kabinetu, do kabinetu francouzského stává se tam pod tajemníkem na ministerstvu války. A právě tento člověk vlastně se jediný jeví Winston Churchillovi jako člověk, který je schopen dále pokračovat ve válečném konfliktu za, stran, za Francii. A pochopitelně ona, ta Francie, je tady bleskovým způsobem poražena, nakonec kapituluje 22. června 1940. Je to ostudná kapitulace, je to ve stejném vagónu, ve kterém se podepisovala kapitulace Německa. Samozřejmě Hitler si to chtěl užít, samozřejmě to chtěl ve stejném vagónu. A to se mu povedlo. Na straně Francie, kterou reprezentoval v té době Maršal Petén, našel spolehlivého kapitulanta, který v podstatě vzdal boj, vlastně podřídil se vůli vítězů. A pochopitelně na té francouzské straně pak zůstal jedině generál de Gaulle, který v Londýně potom pokračoval pod patronací samozřejmě Winstona Churchilla. Winstona Churchilla v tom boji proti nacistickému Německu, samozřejmě to známe vystoupení v BBC 18. června 1940, kdy vlastně Churchill umožnil, aby de Gaulle vystoupil a samozřejmě de Gaulle asi jakým systémem pěstuje jako zastánce Francie, to znamená jako člověka, který reprezentuje svobodnou Francii v boji proti nacistickému Německu. A tady se dostáváme k takovému klíčovému okamžiku světových dějin. Velká Británie zůstává osamocena, Francie kapitulovala, v podstatě Německo tehdy představuje mocnost číslo jedna, která de facto převálcovala všechny své soupeře na evropském kontinentě. A samozřejmě v té době mají uzavřenou spojeneckou smlouvu se Sovětským svazem. A všechno nasvědčuje tomu, že Německo bude tou rozhodující evropskou mocností. A Hitler se snažil v té době srazit Velkou Británii na kolena. To znamená, bitva o Británii se stává tím klíčovým okamžikem, kdy, kdy v podstatě Churchill slibuje pouze krev pod a slzy, protože nic jiného nemá co slíbit. V podstatě mobilizuje obyvatelstvo, mobilizuje armádu, nebo spíš zbytky armády, protože z Dunkirku se sice evakuovala britská armáda, ale bez výzbroje, to znamená, neměli vůbec nic. Byli to v podstatě vojáci bez, bez zbraní. A v podstatě na britských ostrovech tam byly pouze domobrana, jo, která samozřejmě neměla vojenský výcvik, takže víceméně Británie byla bezbraná a byla odkázána pouze na své letectvo a námořnictvo, pochopitelně. Ale rozhodující bylo letectvo, protože pokud by Luftwaffe porazila RAF, tak pochopitelně nic by nebránilo k tomu, aby zničila britské námořnictvo. A samozřejmě v tu chvíli britské ostrovy byly úplně bezbrané, protože neměl kdo bránit. A samozřejmě německá invaze by byla samozřejmě z 99% úspěšná a Velká Británie by byla poražena v této, v této válce. A takže vlastně, veškerá, veškerý, vlastně veškerý potenciál, nebo všechno se vsadilo na jednu kartu, vsadilo se na britskou RAF a pochopitelně RAF znamenala v podstatě jedinou spásu britského národa. A je třeba říct že samozřejmě tam, se, uh, tam bojovali nejenom Britové, byli tam Poláci, Češi, uh, Kanaděné a další příslušníci dalších národů. A tihle všichni přispěli k tomu, že tato Velká Británie se zachránila a byla schopna pokračovat, pokračovat ve válce úspěšně, úspěšně dál. Takže nikdy v dějinách uh, tolik lidí nevděčilo takové hrstce Lidí za své přežití, tak jak to řekl Churchill. Samozřejmě Churchill neustále vystupoval, neustále bouřil, neustále burcoval národ, neustále se ukazoval na veřejnosti. A samozřejmě tady bych řekl, že byla jakoby ta hvězdná hodina Winstona Churchilla z hlediska britského válečného premiéra. A samozřejmě takhle se stal slavným po celém světě, takhle ho znali všichni. A v té chvíli byl jako jediným vlastně takovým tím vojenským vůdcem Velké Británie se vším, se vším všudy a samozřejmě tímto způsobem také zachraňoval Velkou Británii. Samozřejmě bylo tam spousta civilních obětí, bylo to více jak 40 tisíc mrtvých Britů, kteří, kteří zahynuli při tom bombardování. Nicméně je potřeba zcela jednoznačně zdůraznit, že tady už se koval meč odplaty, protože samozřejmě Winston Churchill řekl, že pomsta bude strašná, že promění Německo v hromadu trosek a že britské strategické bombardovací letectvo zničí zničí Německo jo, za to, co vlastně Němci udělali. A je potřeba říct říci, že samozřejmě tato odplata. Odplata se pak realizovala ve spolupráci s Američany, byly to angloamerické letadlové svazy, které pak bombardovaly samozřejmě v průběhu války, když se karta začala obracet. Od roku 1943 začaly devastujícím způsobem ničit německá města, německý zbrojní průmysl a je třeba říci, že v tom pokračovali systematicky až do samotného konce druhé světové války. A samozřejmě premiér věřil ve vítězství, tam je třeba říci, že tam byly takové pár takových klíčových momentů. Velká Británie v 41. roce byla osamocena, byla téměř v roce 1940-41 osamocena téměř na kolenou. 22. června 1941 ale Němec na, Německo napadlo Sovětský svaz a 22. června 41. je klíčový, protože v tu chvíli Hitler, Hitler udělal strategickou chybu, protože se rozhodl bojovat na dvou frontách. To, co nikdy nechtěl udělat, tak udělal, protože Velká Británie nebyla poražena pokračovala ve válce a on se přesto rozhodl napadnout sovětský svaz. On si myslel, že ten sovětský svaz bude vyřízen během několika měsíců a samozřejmě pak už by si to vyřídil i s tou Velkou Británií. Takový byl plán. Realita však byla jiná. Samozřejmě Vlastně Churchill v tu chvíli změnil politiku. Sice nenáviděl bolševiky, ale v tu chvíli věděl, že jedině ze Stalinem je schopen porazit Hitlera. Tak samozřejmě vsadil všechno na Stalina a pochopitelně potom, když to ten sovětský svaz jakoby zpočátku tedy zničujícím způsobem prohrával, ale na konci roku 1941 se ubránil u Moskvy a od té doby bylo zřejmé, že ta válka bude vedena jiným způsobem, než si Hitler předpokládal a pochopitelně Churchill se snažil maximálně Stalinovi jakoby pomáhat z hlediska jeho boje, to znamená začaly válečné dodávky konvoje do Murmaňska, to byl nezamrzající přístav na severu, který, kde vlastně britské zbraně pomáhaly vlastně sovětskému svazu v těch nejhorších chvílích a samozřejmě to pokračovala ta spolupráce ve spravodajské rovině a tak dále a samozřejmě dělalo se všechno proto, aby byl Hitler poražen. Další věc, samozřejmě, oni Britové nevalčili jenom proti Německu, oni válčili proti Japonsku a tam se stalo to, že vlastně přišli o svůj největší námořní přístav, svůj základnu Singapur, kde vlastně se vzdali. Britové, asi 100 tisíc vojáků se vzdalo vlastně Japoncům, kteří přišli ze směru, který nečekali, to znamená přišli z Malajského poloostrova, přepravovali přes průliv a vlastně šli z týlu, to znamená veškeré ty pevnosti, které byly vlastně v Singapuru, byly orientovány na námořní bitvu, to znamená na moře a Japonci přišli z druhé strany a odřízli je od vody a samozřejmě pak ta posádka se vzdala a bylo to obrovské pokoření pro britské imperium, pro Churchilla osobně. Samozřejmě pak jim Japonci potopili i námořní lodě Prince of Wales, to byla jedna z největších lodí, kterou vlastně měli britové moderní loď, ale samozřejmě tyhle všechny ztráty byly velmi citelné v tom roce 1941 42 to byly velké porážky. Pochopitelně Rommel jim zasazoval velké porážky v severní Africe, Afrika Corps, a nakonec přišel El Alamein, to znamená slavné vítězství, kdy vlastně nový velitel pozdější maršál Montgomery byl schopný porazit Romela v Severní Africe u Alameinu, on tam sice Romel v tu chvíli nebyl, ale byl poražen Afrika Korps. A v roce 1943 došlo k tomu, že Němci a Italové byli poraženi v Severní Africe. A tady už se zcela jednoznačně karta obrací a Churchill může jezdit po světě a začít slavit pomalu jakoby vítězství, protože všechno nasvědčuje tomu, že samozřejmě Hitler bude poražen, protože prohrál samozřejmě u Stalingradu, u Kurska na východní frontě prohrál u El Alameinu, samozřejmě v Severní Africe. No a samozřejmě v Pacifiku byla Midway a další bitvy, které rozhodly vlastně to pacifické válčiště, bojiště proti Japoncům. A bylo jasné, že OSA bude poražena, takže tam už se samozřejmě schyluje k tomu strategickému vítězství spojenců proti, proti, nacistickému Německu, Itálii a Japonsku. Samozřejmě takovým tím klíčovým okamžikem, kdy už bylo zcela zřejmé, že ta porážka opravdu nacistického Německa se přibližuje. Byla operace v Normandii, kdy 6. června 1944 se vylodily angloamerická vojska v severní Francii. A v tímto okamžikem samozřejmě Churchill začal realizovat svoji, svoji další vizi z hlediska toho, co nejrychleji se dostat do střední Evropy. Ale tady se mu nepodařila jedna věc, kterou on vlastně chtěl. On chtěl, aby. Samozřejmě byla operace nejenom předtím, v roce 1943 se angloameričané vylodili na Sicílii a později v Itálii, postupovali v Itálii. Ale on to chtěl ještě jinak. On chtěl, aby angloameričané postupovali přes Balkán a dostali se co nejrychleji do střední Evropy a tím pádem eliminovali sovětská vojska, která samozřejmě se přibližovala z východu a aby v podstatě ta střední Evropa zůstala prozápadní, demokratická a ne komunistická. Takže se samozřejmě snažil zabránit jakoby nástupu komunistů díky sovětské armádě nicméně v tomto v tomto snahu byl trochu osamocen protože Roosevelt Roosevelt americký prezident nechtěl aby aby se postupovalo přes Balkán, ale souhlasil s tím, aby se šlo tou cestou tedy o druhé fronty, tedy Francii a samozřejmě pokračovalo se tou italskou cestou. Ale bylo zřejmé, bylo zřejmé, že tím pádem ta střední Evropa bude obětována z hlediska Churchilla, z hlediska jeho pohledu sovětskému svazu a že tam skončí demokracie západního, západního střihu. A bylo zcela zřejmé, že tady, tady docházelo k rozporu mezi, mezi Rooseveltem a Churchillem. Ale tam ty rozpory byly ještě širší. Je potřeba si uvědomit, že Churchill se snažil stále hájit zájmy britského impéria za každou cenu. To znamená, chtěl zachovat samozřejmě koloniální panství britské. Chtěl zachovat vlastně to status quo, které do té doby bylo. Zatímco Roosevelt chtěl v podstatě, aby byly tyto země dekolonizovány, to znamená, aby zaniklo koloniální panství Velké Británie. No a pak samozřejmě nechtěl tedy postupovat do té střední Evropy, protože to bral, že v podstatě se vytvoří jakýsi sféry vlivu a de facto vzniknou do budoucna po druhé světové válce dvě supervelmoci. Na jedné straně bude Sovětský svaz, jako by taková kontinentální velmoc euroazijská, a na druhé straně bude nová Námořní velmoc Spojené státy americké, které převzmou ten štafetový pomyslný kolík od Velké Británie. Samozřejmě, Roosevelt byl s tímhle spokojen, ale Churchill s tím spokojen být nemohl, protože vlastně Churchill byl v roli poraženého, byť Velká Británie byla na vítězné straně, tak zcela jasně viděl, že takhle by zaniklo britské impérium. No ale bolestně si uvědomoval, že přece jenom ten nepoměr mezi Brity a Američany je obrovský, protože samozřejmě finančně, finančně se Británie totálně zadlužila u Spojených států amerických, to znamená všechno bylo o půjčce a pronájmu na začátku, jak to bylo, to znamená všechno bylo vlastně na zadiska půjčení, protože Británie nebyla schopná vyrobit tolik zbraní, musela si to dodávat, musely být dodávky ze Spojených států amerických, spoustu finančních prostředků a všechno, spoustu surovin taky ze Spojených států amerických. Jo? Takže vlastně Američané byli ti, kteří byli jakoby hlavní vítězové spojeny, eh, druhé světové války. A samozřejmě i tu pozici nejvíc neustále upevňovali a eh, Churchill vlastně musel spoustu věcí zkousnout, musel ustupovat a musel se podřizovat, protože velká trojka byla sice velká trojka, ale vlastně začala to být velká dvojka, protože už to bylo venzi Sovětským svazem a Spojenými státy americkými vlastně rozehráno. Tady ke konci války Samozřejmě se ty rozpory stále více obnažovaly. Samozřejmě Churchill chtěl činit víc, aby tu střední Evropu teda zachránil od komunismu. Naopak Stalin samozřejmě chtěl své panství v Evropě rozšířit co nejdál. Jo? Takže tam ty zájmy byly zcela protichůdné. A jeho takový ten ideologický antibolševismus, antikomunismus se ještě více rozvíjel, protože tím, jak se přibližoval konec války, bylo zřejmé, že ty rozpory tam budou z znovu obnaženy. A samozřejmě oni byly utlumeny pouze tím, že existoval Hitler a byl vlastně společný nepřítel. Ale ta doba se začala vlastně měnit. Byly, byly, bylo, byly tři setkání Velké trojky, Teherán 43, Jalta uh, uh, 44 a samozřejmě uh, postupím 45, jo? takže tam se setkala Velká trojka. Potom už ta to třetí setkání, tam už nebyl Roosevelt, který zemřel ještě v průběhu druhé světové války, ale byl tam prezident Truman. Uh, Churchill tam byl na začátku, ale pak ho vystřídal Etlí, ministerský předseda Labouristů, protože konzervativci prohráli volby. a... Churchill se ocitl v opozici. Jo? Takže jediný Stalin tam zůstával, protože to byl diktátor Sovětského svazu. Samozřejmě jeho pozici nikdo neohrožoval. Samozřejmě překročení Rýna to byl takový strategický okamžik, kdy vlastně britská armáda se dostala za Rýn a samozřejmě se postupovalo Německem a teď šlo o to postoupit co nejdál do nitra Německa, kde se rozhodovalo o tom, kdo, jaké bude mít okupační pásmo, i když samozřejmě to už bylo takový dohodnuto. Nicméně, nicméně Churchill ještě tak přemýšlel, byly tam takové úvahy o tom, že by se dala využít zbytky německé armády v případné válce se Sovětským svazem, protože samozřejmě tam ta válka jakoby vysela ve vzduchu, protože nikdo nevěděl, jak bude sovětská armáda postupovat a samozřejmě angloameričané věděli, že nejsou tak silní, takže by potřebovali ještě pomoc vlastně toho zbytku německé armády. Takže když se, když se vlastně zajímala ta německá armáda na konci války v květnu 45, tak se ještě dlouho nechali trochu ozbrojení pro případ, že by byly potřeba využít je proti sovětské armádě. Kontraverzní bombardování bylo na konci války, bombardování Drážďan, kdy desítky tisíc obětí civilistů, které tam byly soustředěny díky tomu, že vlastně Němci utíkali z východních oblastí, z východního Pruska a z dalších oblastí na východě, soustředovali se v Drážďanech, kontraverzní rozhodnutí, za kterým stal i Churchill, teda Churchill hlavně za ním stal, z bombardování Drážďan, to znamená toto, řekněme, otevřené civilní město bylo bombardováno zničujícím angloamerickým náletem, samozřejmě obrovské, obrovské množství mrtvých a samozřejmě do dneška se velmi diskutuje, proč vlastně k tomuto bombardování došlo, když žádný vojenský význam samozřejmě to už nemělo. Hovoří se o jakési mstě za to samozřejmě to, co udělali Němci v roce 1915. 40 vlastně Anglii v bitvě o Anglii a samozřejmě v těch pozdějších letech, kdy samozřejmě používali ty rakety V1, V2, kterými bombardovali německá města, takže to byla vlastně jakoby odplata za to, co ti Němci provedli britskému civilnímu obyvatelstvu. Samozřejmě to vítězství nad, nad nacizmem byl obrovský triumf, nicméně s takovou horskou příchutí, už jsem o tom hovořil na konci války, potom vlastně po skončení války, došlo k tomu, že Winston Churchill už nevyhrál volby, ocitl se v opozici, takže přesto, že to byl vlastně nejúspěšnější premiér snad všech dob ve Velké Británii, vítězný premiér z hlediska svého přispění k porážce nacismu a z hlediska toho, jak mobilizoval Velkou Británii v tomto boji. Byl to vynikající vojenský premiér, nebo válečný premiér, ale Britové nakonec rozhodli demokratickým způsobem o změně, protože na ten mírový život už chtěli prostě zase etlio, le, lejbristickou stranu, už chtěli prostě jít jakoby doleva, chtěli zase už něco jiného. A samozřejmě tam to bylo i lpění na tom britském impériu, tam se ukázalo, že po té druhé světové válce už to bylo jakoby neúnosné a to, co jsem říkal, že ty hřebičky do rakve už byly si zatlučeny tou druhou světovou válkou, tak se plně obnažilo po skončení druhé světové války, kdy došlo vlastně k likvidaci britského impéria. Samozřejmě v postupiny začíná tedy Churchill, nicméně Attlee ho vystřídá a je to takový jeho poslední akord z hlediska té druhé světové války, jakoby vítězného válečného premiéra. Tady vidíme ty okupační zóny v Německu, vidíme britská okupační zóna byla velká, byla v podstatě velká jako sovětská americká, to znamená v tomto smyslu by to bylo stejný, francouzi tam měli takový kousíček, samozřejmě z hlediska jejich významu přispění druhé světové válce, která byla zanedbatelná, nicméně, nicméně tady už se rysuje, poválečný vývoj Německa, to znamená poválečný vývoj Evropy, protože to je spojená nádoba. Samozřejmě už se připravuje to, že nakonec vznikne Německá demokratická republika, to je v podstatě to sovětský okupační pásmo. No a samozřejmě z těch tří okupačních pásem anglického, Brit... amerického a francouzského vznikne západní Německo, Německá spolková republika, která je samozřejmě jakýmsi patronátem nebo okupací stále těchto západních zemí, protože samozřejmě samozřejmě to Německo je v té době takové jakoby nesvéprávné. Sice Winston Churchill byl v opozici, ale byl to taková významná soukromá osoba, jezdil po univerzitách, pronášel projevy. Faltnu v, Ameriku, v Americe pronesl takový známý projev v roce 1946, kdy vlastně hovoří o železné oponě a vlastně předjímá to, co se pak samozřejmě stalo naplno v rámci studené války, že Evropa je rozdělena takovým tím, takovým tím plotem, takovým tím, tou železnou oponou, která samozřejmě takovým tím symbolem rozdělení ty Evropy na východní a západní část, na tu, řekněme, prosovětskou a proamerickou, s tím, že samozřejmě Velká Británie nebo Winston Churchill osobně si uvědomuje, že samozřejmě Britové už nejsou schopni zabezpečit jakoby, jakoby silově, silově jakoby tu Evropu demokratickou proti sovětskému svazu. A samozřejmě spolehá na to atlantické spojenectví, spolehá samozřejmě na spojené státy americké, které se stávají tou rozhodující supervelmocí, která vlastně je, je, vystupuje v boji proti komunismu, proti východu a samozřejmě tady to rozdělení to tím vlastně posledním bodem, který dává zapravdu Churchillovi je únor 48 v Československu, kdy po tom únoru 48 se jednoznačně říká, že Československo se ocitlo v sovětské sféře vlivu a pochopitelně se stane tím komunistickým státem se vším všude a samozřejmě to se stala Hořkou pravdou, takže ten východní blok se konstituoval, řekněme, do toho roku 1948. A vlastně bylo rozhodnuto. A samozřejmě do roku 1989 už ty věci byly prostě dány. To rozdělení mezi východem a západem. Vznikla samozřejmě severoatlantická aliance v roce 1949 a v roce 1955 vznikla Varšavská smlouva. To bylo vlastně to rozdělení na tyto dva bloky. No a tady ještě poslední, taková, poslední takové vzepnutí Winstona Churchilla v letech 1951 až 1955, kdy se stává znovu premiérem a tady vidíte takovou historickou fotku vlastně jakoby tří vojáků Winstona Churchilla, který se ještě zaspomínal na to premiérství v době druhé světové války. Samozřejmě tady jde o to setkání na to, to znamená, že jsou to ty vůči představitelé atlantické aliance. Winston Churchill byl horoucím představitelem za to, aby ten západ se spojil do této vojenské aliance. Pak je tam jeho kolega z válečných let Eisenhower, který byl samozřejmě velitelem těch spojeneckých sil v západní Evropě v době druhé světové války, ale v té době už je samozřejmě americkým prezidentem. No a pak je tam samozřejmě Marshall Montgomery, který stojí v čele NATO jako vojenský představitel. Jo? Takže tady jsou takový tři v podstatě vojáci, svým duchem vojáci, kteří se setkávají, kteří stojí vlastně na výspě západu a demokracie proti tomu východnímu bloku, který vlastně ohrožuje ten svobodný svět. Tady ještě bych chtěl ještě dodat: to měl štěstí Winston Churchill, že nakonec ze zdravotních důvodů, on už byl vážně nemocný, v roce 1955 odstupuje z premiérského křesla, už prostě není schopen dělat premiéra. Nicméně v roce 1956 dojde k největšímu ponížení Velké Británie vůbec a bylo to v důsledku toho, že v Egyptě se, se vlastně uskutečnila taková revoluce. V podstatě, v podstatě dostali se k moci takové ty levicové síly, došlo k znárodnění vlastně Suezkého průplavu a v podstatě, v podstatě tam došlo k tomu, že vznikla takzvaná Suezká krize, kdy vlastně vznikla válka, do které byly zapojeny Velká Británie, Francie a Izrael, kteří vlastně bojovali proti Egyptu a v této Suezké válce... Vlastně došlo k tomu, že paradoxně proti těmto státům se postavili jak Spojené státy americké, tak Sovětský svaz. A naprosto brutálním nátlakem vlastně ti Britové i Francouzi a i Izraelci byli zastaveni, museli se pak stáhnout. A vlastně jakoby vítězem byl paradoxně Egypt, který z vojenského hlediska samozřejmě nepředstavoval žádnou sílu. Nicméně z politického hlediska to bylo jinak, protože američané a sověti dali jasně najevo, že Francie a už vůbec ne Velká Británie budou rozhodovat o tom, co se bude nebo nebude dělat. To znamená, v 56. roce vlastně došlo k největšímu ponížení v tom smyslu, že se to někdy říká, někteří historikové hovoří o tom, že to je ten konec, absolutní konec toho britského impéria, kdy Britové už nejsou schopní a, nemají sílu prostě dělat svoji vlastní politiku, ale že vždycky musí všechno konzultovat ve Washingtonu a to tenkrát neudělali a to byla osudová chyba a proto, proto byli zastaveni a poníženi. Jo, takže tam došlo k prostému ponížení. Ve Francii došlo de facto jakoby k zlomení té čtvrté francouzské republiky a v roce 1958 se k moci dostal de Gaulle. To samé vlastně ve Velké Británie tam to vlastně dovedlo k tomu, že vlastně od té doby vlastně se zbavili všech posledních kolonií. Britové rezignovali de facto na svoji víceméně nějakou nezávislejší politiku a vlastně se podřídili jakoby už Spojeným státům se vším všudy, protože američané vlastně udávali tón a britské imperium bylo tedy definitivně, definitivně smeteno, bylo to prostě minulost se vším všudy. No a samozřejmě tam už bylo potřeba, aby Winston Churchill užíval odpočinku. Tam je třeba říci, že je, je, ještě jedna věc, co tam je významná, On byl nositelem Nobelovy ceny za literaturu. Vlastně v 50. letech minulého století dostal vlastně Nobelovu cenu za vlastně své dějiny druhé světové války, což samozřejmě ono je to samozřejmě velmi faktograficky zajímavé, je to opravdu zajímavé čtení, ale samozřejmě i tím literálním stylem, to znamená, je to velice zajímavě podané. Jo? To znamená, on, on je takovým historikem, neodborným historikem v tom klasickém slova smyslu, jako vědcem, ale spíše člověkem, který zdůrazňuje ty významné e, historické události jakoby romantickým stylem, takovým tím heroickým stylem, samozřejmě jakoby to vojenská historie tam vlastně alfa omega a to samozřejmě tam velice zdůrazňuje a ty dějiny druhé světové války jsou velice čtivým dílem a velice bych je doporučoval. E, samozřejmě v roce 1965 Winston Churchill zemřel, zemřel v podstatě největší státník 20. století, nebo jeden z největších státníků 20. století, já bych to řekl, že ti velikáni určitě byli takový, jako byl Winston Churchill ve Velké Británii, určitě De Gaulle ve Francii, Eisenhower ve Spojených státech amerických. To bych viděl jako takové v podstatě duchem bojáky, kteří se velice zasloužili o vítězství druhé světové válce a samozřejmě později ještě, ještě samozřejmě sloužili svým národům. A rozhodně Winston Churchill patří k těm největším velikánům světových dějin vůbec a samozřejmě do dneška je velmi výrazně připomínán a samozřejmě Britové jsou hrdi na toho svého velikého státníka, který tolik přispěl k tomu, že zvítězili jak v první, tak v druhé světové válce. Děkuji vám za pozornost.